Jeden by řekl, že jeden díl bude stačit na to, abychom SpongeBobovi pomohli. Ale ne, SpongeBob stále potřebuje naší pomoc, takže pojďme se to vrhnout. Vítejte lidi u dalšího pokračování ze SpongeBoba v Minecraftu. Před týdnem jsme natáčeli první díl z této mapy a v podstatě vám se to extrémně líbilo. Tak jsem si říkal, hele, pojďme se to instantně vrhnout. Prostě musíme pomoct SpongeBobovi ještě s nějakým materiálem dalšíma lidma. Dneska, jak už jsem se teda koukal na mapu, tak dneska bych se chtěl podívat na Sandy na 100%, protože tady je teda jenom kousíček od nás, jak si můžete všimnout na mapě. A nebo si říkám, že bychom možná dneska zašli do křupavého kraba a zároveň do kamarádského kyblíku, protože já už to úplně totálně vidím, že tady bude nějaká pořádná rvačka o to, aby se tady samozřejmě zase získal nějaký ten podělaný recept na krabí hambáč. Možná si říkám, že asi tam dneska zajdem a Sandy si necháme na příště. Nebudu to vůbec zdržovat lidi, pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky. Extrémně rád bych byl, kdybyste mi i zároveň hodili follow na můj Instagram, který máte když tak teďko pode mnou. A když tak se mrkněte na můj merch, který máte když tak v popisku videjka, ale my už jdeme konečně pomoct SpongeBobovi v tom, aby teda všichni byli konečně happy. Ale minule jsme získali od Sepiáka vlastně ten jeho klarinet. A v tom případě, jelikož jsme získali ten klarinet, tak bychom teda prý dneska asi nejspíš mohli teda bojovat právě v té bitvě od toho křupavého kraba, co nám tady vlastně říkali, že asi nejspíš budeme mít. Zároveň si můžete všimnout, že teda právě ten kamarádský kirby koukám, že jo, je to tady, ale teda nevidím, kde je plankton. Nejspíš budeme muset asi teda muset jako pomocí jeho robotce, no tak to bude zajímavý, ale pojďme nejdřív teda samozřejmě za krabem, nebo za krapsem. Ježíš, máte, vypadá fakt divně, jak tady prostě má reálně čumí, kámo, to je prostě fakt divný. Ale dobře, pojďme se s ním teda pokecat a uvidíme, co teda máme pro něj udělat. Sakra, takže já budu dělat SpongeBobovu práci, jak tak koukám, no to je úžasný. Takže dávám tady šur a teda, jak jsem se jako všimnul, tak on mi teda říkal, že prej nějaký jako bosové, prej přicházejí jako sem tady do tohohle křupavého kraba, aby se teda jako najedli. No a my budeme muset právě rozdávat právě tyhle ty křupavý hambáče, nebo prostě rozumíme si. Prostě máme tady evidentně tyhle ty týpky, který prostě chtějí jenom tyhle ty hambáče a my jim ty hambáče musíme dodat. Počkej, placeless spatula, co to tady sakra je? Na, vem si hambáč, počkej, vemte si ho. Takhle to máte tady po nich, jo, musím házet, jo, to je všechno, co mám teda jako dělat, jo. Ale teda jako nevím, kdo mám teda jako zároveň teda jako získávat ty jejich jako peníze, protože teda já nevím, jako nikde se tady teda jako neukazuje, že bych ty peníze mohl získávat, nevím. Počkej, hej, wave number has started, get ready, počkej, budou to jako na wavky, ježiši Kriste, no tak to je fakt šílená minihra. OK, pojďme teda házet takhle tyhle ty hambáče, dobrý, všechny hambáče, prostě vám tady dám, vemte si je, jenom mi hlavně dejte ty vaše peníze, protože ty potřebuju nějak dát potom krapsovi. By the way, co je to pile of burger, to můžu dát teda montát jako sem, já si to tady jako můžu rozházet, a když tady rozházím, tak oni si ty burgery jako vemou, teda jako aspoň doufám, že to takhle teda jako chápu, jako já jako jinak jako nevím, no. Kámo, nějaký týpek chtěl těch burgerů nějak extrémně moc, ty krásy, to bylo fakt jako šílený. Skvělý, skvělý, počkej, on může dokonce i lítat tady s tím. Oh, počkej, já můžu ty hambáče má naházet, nebo on mi to automaticky hází. No tak to je topovka, počkej, takže drž to. A házej ty hambáče, dělej, počkej, dobře, já to budu držet asi. On to bude trošičku jako jednodušší, když to v podstatě takhle budu jako jenom klikat, protože kámo, tam to bylo takový jako hrozně dlouho. Ježišmarja, to je šílenost, kámo, já už mám 70 dolarů a vůbec jako totálně jako nechápu, jako co se tady sakra děje. Jako chápu to tak, že když je v podstatě necháme jako právě jako přijít právě k těm stolům, tak v podstatě oni jako by nám ty hambáče nějak jako ukradnou a vlastně za to nezaplatí. Chápu to jako dobře? Počkej, co se teďko stalo? Teďko najednou to úplně totálně se nějak jako by. Počkej, já už chápu. On přišel nějaký nový týpek a on chce těch hambáčů daleko víc, kurňa. Kriste, co se tady děje? On to tady ničí. Ježíš, mara, vážně zničili tady tohleto. To si děláš legraci. Oni tady fakt reálně zničili prostě celého křupavého kraba, aby se k těm hambáčům prostě jenom reálně dostali. Co to je, kámo? Žmate, šílená minihra. Reálně, tohle tak šílená minihra, jako to fakt jako rádi jsem ještě neviděl. Pojďme ty hambáče dát sem. Jinak já nevím, teda ty peníze můžu dát teda jako tady Sepiákovi, nebo ne, nic se jako takového není. Mě by rádi zajímalo, že ještě pátá vejvka, kolik těch vejvek bude ještě? To si se mi děláte legraci, ne? A mě je dobrý, že SpongeBob nám teda jako pomáhá, protože teda kdyby nám nepomáhal, tak já nevím, jak bych to tady sakra jako udělal. SpongeBobe, nejde ti to, seš moc pomalej, musíš být rychlejší, dělej. To je šílenost, kámo, to je fakt šílenost, už mám 170 dolarů, já jako reálně totálně nechápu, kde jsme tolikhle peněz získali, jako fakt totální šílenost tohle. Kolik vás ještě půjde? Tady máme teda asi spíš posledního, jo, máme to teda hotový, ne, ještě z těch strany jdou, tak pojďte hoši, jdeme si vám tady ještě dát dnesky ty burgery, hlavně zmizněte, jo, prosím vás potom. Dobrý, ale mám to poslední a neříkej mi, ne, ne,
Šestá vejvka a kámo, to už jsou 3 autobusy! Děláš si ze mě srandu, to není možný. Kolik těch autobusů ještě přijede? Ale počkej, můžu dát ten burger sem, já to takhle vždycky můžu jako automaticky jakoby doplnit, aby prostě když tak oni právě si jakoby mohli prostě ty burgery aspoň sebrat a jako instantně. Počkej, co se stane, když udělám ten klarinet? Jo, tím je odradím! Takže takhle jsme na to mohli využít ten klarinet, proto jsme ho mohli právě využít právě jako na souboj právě v tom Krusty Krabovi. Právě jak jsme to tam právě měli minule. Počkej, burger dobrý, musíme doplňovat, dělej, rychle, ty lidi tady jsou úplně jak magoři, prostě potřebují ty burgery mít. Ale dobrý, jakože stíháme to úplně totálně na pohodu, já jsem jako mega rád, hlavně je dobrý, že nikdo nechodí samozřejmě do toho kamarádského kyblíku, protože ne, další. Kámo, nějaký týpek, který chce 9 burgerů dokonce, to si ze mě děláš legraci. Bubble Bass se prý jako jmenuje, což je docela zajímavý jako jméno, ok, jako ale why not, jako trošku zajímavý jako název. Dobrý, ale dostal jsem ho, kámo, prostě, no, dostal jsem ho, to je jaký, jako takový blbě řečeno, ale ty burgery doplňujem, honem, ty burgery matej, scházej. SpongeBob, ty mi vůbec jako nepomáháš, jako co tohle to je, ty mi vůbec nepomáháš, on si tady prostě lítal, má ve vzduchu a nevím, co to jako mělo být. Kámo, kolik jich ještě vyleze? Kolik těch týpků ještě vyleze? Běžte si do křupavého kraba sami. Já vám tady prostě. Ne, oni už jdou dopředu, oni už jdou za ním, ne, už jdou k sebe jako vy kurňa, oni ho tady doma vyšírají, co to je tohleto, co to je, vypadněte. Ježiši Kriste, rychle doplň ty burgery, kámo, zase další vejvka, to je number 8, kurňa, já nevím, jako jestli mi tady prostě tu budeme mít do té doby, než prostě všichni, jakoby, nezničejí ten křupavý kráp, nebo já nevím, fakt jako nevím, co mám čekat. Hej kámo, ale to už není normální, já tady fakt začnu asi doma hrát na ten klarinet, protože toho to fakt jako kámo nedávám, toho to fakt nedávám, doplňuj ty burgery, dělej, hele, ještě burger, já už nemám, ok, jdeme hrát. Jdeme odrazovat, protože toto už nic jako jiného mě nezbývá. Neboj, konce stejně tady jsou. To si mě našli graci. OK, ne. Kámo, to nestíhám. Neříkejme, že to je opravdu jenom o tom, že prostě jak velký jako rekord uděláme. Jo, high score, kámo. 613 dolarů jsme udělali. To si země děláš legraci. Ježíš, má ten Krabs, jak je úplně šťastný, že má tolikhle peněz. To si země děláš srandu, ne? Protože mi moc děkuje za to, že jsem mu vydělal tolikhle peněz. No ale hlavně, že já jsem tam málem umřel, to tě nezajímá. Skvělý, no prostě on je nadšený, že má prachy a protože jako jestli mu chci pomoct ještě jednou. Já jsem si říkal, no, tak si země děláš legraci, ne, kámo, opovaž se. Prostě nic takového nebude. By the way, ale nejde otevřít ten safe, to celkem teda jako škoda, se přiznám. Jo, a počkej, mě ty věci zůstaly tady z tohohle souboje, tak to je cool. V tom případě já můžu takhle házet ty burgery, nevím, k čemu mi to teda jako bude, ale no, třeba se to k něčemu použít potom půjde dát. A zároveň mi teda i zůstala tahle ta hydrodynamická spatula, což je mega hustý, protože jako můžeme taky házet právě jako by tyhle ty burgery, tak to je fajn. Jak to tady vůbec vypadá právě u SpongeBoba vzadu? OK, vypadá to tady celkem jakože docela zajímavě, jako musím říct, že mi to tady jako líbí, jak je to všechno vymodelovaný. Nicméně teda jako to je teda první mise za dnešek, takže teďko půjdeme teda právě do kamarádského kybríku. Já vždycky to úplně totálně jako by to zkomolím. No a já jsem zvědavý, co tady teda jako právě jakoby budeme teďko dělat. Já nevím jako co se s tím planktonem teda stalo, že tady není. Ježíš Maria, prej, že se teda plankton někde jakoby uvízl v nějaký jakoby jeho laboratoři, kterou má samozřejmě v tom kamarádském kyblíku a jestli mu teda pomůžeme ho vytáhnout ven. No samozřejmě, jdeme se do toho instantně vrhnout, takže dal jsem teda, že sure, use the lab maintenance shaft located behind the chump bucket. Ok, počkej, to bude zezadu. Tady někde bude právě jako nějaká ta jeho laboratoř. Tady, dobře, takže asi tady teda musíme dolů a tady teda nejspíš asi vlezeme do laborky. Počkej, co se to, OK, klikni to, jasný. Počkej, to je nějaký parkour, to si ze mě děláš legraci, že já tady mám dokonce parkour, který musíme prostě nějak tady přeskákat někam. A jako kam mám vlastně jako doskákat, můžeš mi to jako vysvětlit, protože mně přijde, že to nikam jakoby ani nějak extra jako nevede. Počkej, když půjdu ječko tady tudy nahoru, tak počkej, to nikam kámo nejde, jako co to sakra je? Když já budu muset přeskákat úplně kam jinam. Ok, já to teda teďko musím teda udělat úplně kompletně od začátku tady jako nějakou tu skákanici, ale pojďme se na to mrknout, nějak to budeme muset vyřešit. Jasně, já se teda dostanu takhle teda sem, přeskáču to právě na tu druhou stranu. A tamhle se dostanu k těm žebříkům, který mi dostanou vejš. A on SpongeBob už se tam portnou, to si země dělá legraci, ne? Prostě má SpongeBob si tam portne a já co mám jako tady sakra dělat, toto mám. Já jsem si otevřel prostě jakoby checkpoint, takže v podstatě už teda, když spadnu, tak můžu jako. Já si země srandu. To mi jako chceš říct, že já tady teďko budu mít jakože Squid Game, kde já budu muset prostě hledat správnou cestu, jako, to si země fakt nějak srandu, počkej.
Já se na to vykašlu. Hej kámo, teď je reálnej výsměch, jako co tohleto sakra je, jako prostě SpongeBob, ten si tam prostě na féra nějak jakoby proskáče, je mu to úplně totálně... Nechci být prostě kde, víte vy kde. A já teďku musím tady prostě na féra hledat prostě správnou cestu, kterou jsem prostě takhle ochcal. Dobrý, máme to. Tak dobrý, pojďme se teda dostat dál. Tady teda otevřeme samozřejmě zase další nějakou bránu. Plankton, help me, please, someone help me. On je tam uvězněný zmetek. Hej, můžete mi to vysvětlit, sakra, jak se tam sakra jako objevil, jako co si tady sakra udělal. Počkej, pojďme mu pomoct. Počkej, co se teď stalo? Vy hlupáci, proč jako, co se zase stalo? Jako vážně říkáme, že tady v podstatě on to nebyl, jako by, že tam nebyl uvězněný, ale že v podstatě to byl jeho hologram. To si děláte ze mě legraci, že jako to byl celou dobu jako jeho hologram. Takže on byl teda právě jakoby někde vedle a zkoušel to jenom na nás. A já že, thanks? A ne. Já jsem teďko tady uvězněný, to se ze mě děláš legraci. Takže já mu jdu tady pomoct a on najednou mě tady jako takhle chytne, prostě sám od sebe, děláte se ze mě jako srandu a já teďko musím prostě najít správný tlačítko. Počkej, on to zmizelo. Co to jako sakra bylo, proč to zmizelo? Prostě nevím, já to... Další zmizel, co to sakra je? No má, já se tady budu takhle pokoušet prostě to takhle ničit, nebo takhle prostě to takhle tady jako mačkat. A pokud teda zmáčknu ty správný, tak předpokládám, že se dostaneme ven. Ale jakože jednu stranu mám kompletně jako už takhle jako namačkanou, ale teď jsem mega zvědavej teda jako co se teda sakra bude dít jako když teda zmáčkneme nějaký ty ostatní, jo. Protože jako jestli se nic jako nestane, tak jako fakt nevím jako co budeme dělat, jo. Samozřejmě tady taky jako nějaký mizej, ale vidíte sami, že já jsem zmáčknul kompletně všechno a já teď reálně nevím jako co teda mám jako dál dělat jako nikdo mi tak nevysvětlil co mám jako tady dělat. SpongeBobe, můžu na tebe vyskočit a ne nemůžu, no to by bylo celkem fajn, kdybych tady vyskočil a prostě mohl zem zdrhnout. Je reálně, ale teď jako já fakt jako nevím jako prosím. Prostě jsem se mačkal reálně jako nějak náhodný tlačítka a najednou, jo? Je to hotový, to si mi děláš legraci, ne? No počkej, kam se jako teďku dostanu? Jsem jako nějak jako ještě hloubš v té jeho laboratoři, ne? Počkej, co se stane? Nic se neděje? Proč to nefunguje? Proč jeho tlačítka nefungují? Kámo, co s tím je? Tady to zhaslo? Jo, já vždycky možná musím zmáčknout správný tlačítko tam, kde to prostě jako svítí, abych to jako zhasnul. A co se stane, když to zhasne kompletně všechno? Otevřou se mi... Jasně, otevřou se dveře. Takovýhle mankatý puzzle. A tohoto je nějaký hlavolám, kde já musím zase něco otvírat. O co, že jo? Já si musím otevřít dveře nějaký. Ježiši Kriste, no tak tohoto bude zase porod. Dobře, takže musíme teď tím labirintem se teda nějak jako teda dostat dál. No ale teda tohle není pro mě, kábo, tohoto fakt ne. Ale na jednu stranu, kdyby tady byla se mnou Maki, tak jsme na tom ještě hůř, ne? Sranda. No ale počkej, já fakt teď nevím jako kam dál, protože já teda nemůžu najít tu správnou cestu a jako obíhám to tady úplně kompletně ze všech stran. Konečně jsem dál. Takže ono to není o tom, že si musím já odemknout nějaký jakoby ty další jakoby cesty, ale jde o to, že počkej, tamhle vidím, tam je lever, nebo no prostě žebřík tam je. Takže tím pádem to bude někde tady, možná na, ne, tady tudy ne. Chci se dostat doprava, ale můžeš mi sakra vys... OK, tak nemusím asi doprava. Jako je to tady docela dost zajímavý, jako v tom, že prostě máte každý patro úplně totálně jinačí a... Takhle se dostanete vej. Proč bych měl sakra chodit ještě vejš? Kámo, kdo mi toho sakra vysvětlí? Dobře, já jsem teda úplně totálně nejvíc, co teda jako asi můžu být, nebo já fakt teď nevím. A mám se teda podle mě dostat ještě zase níž, nebo já nevím, vysvětlujte mi to někdo. Jako dobrý Planktone, že jsi tady pro mě připravil takovýhle hlavolami, jo, ale jako co já teda s tím mám sakra dělat, jako k čemu mi to bude? Už nemám rád Planktona, vždycky jsem měl rád Planktona a od té chvíle Planktona nemám rád. Kámo, já teďko nevím, tady odsud jsme přišli nebo nepřišli, já se teďko vůbec rádně nejsem jistý, jestli jsme... Tady můžu nahoru. Jo, teď jsme v takovýhle lokaci. Kriste, OK, takže takhle, no, dobře, já teďko fakt nevím, kam půjdeme dál. A mě mi jen řekni, že prostě za chvilku najdeš cestu, protože zatím teda mi to přijde, že v tom je hrozný chaos a já se vůbec jako nevyznám, vždycky to dělám úplně totálně nejvíc náhodně. Skvělý, takže mám tady teda další bránu, tu jsem odemknul. A co je sakra tady to? Můžete mi vysvětlit, co je sakra... Co? Počkej. Tak teďko... Proč to nemám mačkat? Ježišmarja, oni jsou i tady dole. Neříkej mi, že já to musím dělat v nějakým daným pořadí, jinak... Ne, to je špatný. Kámo, jaký mám zmačknout jako první? Tak počkej, tohle? Ne, taky furt špatně, tak jako co mám zmačknout? Kurde, tak se vysvětlí mi to nějak. Všechno to jenom prostě červeně svítí a to je všechno. Nikdo mi tady nic nevysvětlí. Počkej, že mám ještě jeden. Ten je správný. O co, že to opravdu musí být jako by po pořadě, tak jak, počkej, ale, jo, aha, já to chápu,
Já jsem zmáčkl kompletně všechny a ten poslední byl jenom správnej, tak nic, tak to je hotový. Co je sakra, ale tohleto, můžete mi to vysvětlit? Já teď teda evidentně budu muset nějak to zmáčknout podle nějakého určitýho, jakoby, postupu? Počkej, co je teda tohleto? To svítí? Taky? OK. Možná musím být extrémně rychlej. OK, pojďme to zmáčknout. A mám to, pěkně. No počkej, tady máme teda už asi nějakou možná poslední bránu, teda alespoň to teda tak na to vypadá, protože zatím už je černo. Takže co to tady máme, co tady mám sakra udělat? Protože musím posunout tuhletu kostku až tamhle do toho zeleného. To asi dává logiku, že jo? Takže počkej, takhle si to přitáhneme. Jestli to přitáhneme tady. Tyhle puzzle jsem dělal docela dost, jako často si pamatuju. Takže jo, tohle mě vždycky jako extra bavilo. Nicméně, takhle to sem hoď, tohle jsem přijakle si hezky přitáhni, děkuju. Takhle to odtáhni, jasný, a teďko to můžeš odtáhnout sem, SpongeBobe, prosím tě, uhni, nevidím přes tebe. Přitáhni to tady a tímhle tím to prostě reálně odtáhni a je to tak. Prejďko mi říká, jako kam si jako myslíme, že jdeme, jako v podstatě my jsme tady prejďko měli být uvězněni do konce svých dnů, ale ne, prostě nakonec nás nechá být, protože on je jenom hologram, že jo, logicky. Místo toho ale prej bude plánovat nějakou pomstu, kterou prostě jako nějak tady bude chtít udělat proti nám za to, že jsme mu utekli. Co to sakra je? Trošku jako nechápu, proč se nám chce pomstit, když v podstatě my jsme mu chtěli jenom udělat jako hezký den, jo, to je všechno, no, tak bohužel nevím, jako co to má znamenat. Je celkem škoda, že se nemůžeme podívat dovnitř do planktonový, ale můžem nově. Počkej, pojďme dovnitř do planktonový restaurace, kámo, kamarádský kybrík, to je mega pěkný. Můžu si něco objednat? Dobrý, můžu si objednat něco tady? Počkej, můžu do tý... Kámo? My jsme i v té jeho kuchyni, tak to je mega nice, dobře, a co tady můžeme dělat, tady máme teda nějaký zajímavý věcičky, jako nic moc tady dělat nemůže, můžu tady si o tím manipulovat nějak třeba, ne, nemůžu, je to celkem škoda, že tady toho moc jako nejde dělat, ale jako celkově se mi hrozně líbí, jak je to tady jako vymodelovaný, za to já jsem teda mega rád, že takhle vůbec to jako tady nějak jako je udělaný. Co tady teda jako nabízej, čam burger, čam fries, čam shake, no všechno od čam, ok, no tak to fakt asi nechci, no. Ok lidi, já myslím, že pro dnešek by to úplně totálně nádherně stačilo, že v podstatě jako bychom udělali zase další dva úkoly a příště se teda právě samozřejmě podíváme právě na tu Sandy a pak se podíváme do města, kde, jak si můžete všimnout, tak tam máme potom taky nějakou lokaci, kterou teda nevím, co to sakra bude, ale věřím tomu, že to bude hodně hustý. Takže pokud se vám video líbilo, hoďte lidi samozřejmě like jako vždycky, ta mapa mě mega baví a já hlavně doufám, že po tom, že příště, jak uděláme ty dva úkoly, že se nám to tady ještě víc odemkne, protože jestli ne, tak budu docela naštvaný. Nevadí, doufám, že se vám video líbilo, jak jsem říkal, hoďte like a uvidíme se ještě někdy příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus.